Takže ahoj a vítejte u našeho 12. dílu ze hry Game Development Tycoonu a my budeme opět pokračovat v našem Gravelin Game Studio. Minule už tam byly nějaké zmínky o HoloLens, což bylo poměrně hodně zajímavé, nicméně máme nového borce a to je Ron Haraglow. A dnes budeme se vyžně pokračovat. Máme 212 000 fanoušků a 42 mega. Minule jsme udělali dvě úplně na píču hry, no a dnes to budeme se snažit opět opravit. Nicméně já kouknu na výzkum, nevím jak jsem minule skončil, jestli teda budu opět moci už něco konečně výzkumat nebo či ne, já nevím. Aspoň nové téma dávám, pane Vigmohan, nemůžu prostě nic, je to absolutně na píču, ale prostě tak už to je. Tak, a v čem teda my budeme opět pokračovat? No my bychom asi měli. Zkusíme, dáme problém nejvíc vydovat, dáme prostě buď a nebo máme dost peněz, tak prostě buď se to povede nebo ne. Nemocnice to asi jako hovno, zákon, minulé docení 6, bojím se. Jakékoliv téma, adventura. Dáme právě to zkusím, adventura, dáme střední hru, adventura, zvolíme si téma, tedy když je to adventura, tak bychom si mohli dát adventuru, ale nevím z čeho dáme prvé. Hrám adventuru, tyhle, to je těžké, to je adventura. Adventuru školy dáme, adventuru školy. Platformy to teda hodíme na... Tyhle, tady už je možnost... Tady tohle srajdu. Nová generace, tady na tuhle srajdu. MP2, vole, všechny srajdy to hodíme nejnovější a hodíme to ještě na fauna. Tak, MP2, vole a faun. Zvolíme si engine, hodíme to na našu trojku. Tak, dámy a pánové, co dáme dále? Je to adventura, takže to bude, dáme to school adventure. School advent a kurva já to nemůžu přečíst, dámy a pánové. Adventure boss, no school adventure boss. No uvidíme, třeba se nám to dáme povede. Je to adventura, takže abych tam hodil grafiku, dáme tam 2D-čkovou, ale tu lepší, aby se nám to dáme povede trošku povedlo, protože tohle hra by se nám mohla už aspoň konečně, ale konečně trošku povést. Nicméně koukneme naše borce, jak jsou na tom s technologiema. Necháme to asi takhle, příběh by tam měl být dobrý, hratelnost můžeme trošku snížit, no a engine tam jako to. Myslím, že já jsem té dvě adventury, to asi nemusí být úplně nějak nic extra. Nicméně uvidíme. Zájem nám pomaličku stoupá, no a my uvidíme, snad se nám ta hra povede. Máme to tady na zakaz, no. Bude to zajímavé, Robert, to už je hodně zajímavé. Snad se nám to povede. Zdradím tě, tady Tom Gons, zase jsem že granujeme, jaké jsou vaše očekávání? Zkusíme tu hru vyhypovat, dáme pánové, zkusíme, děkuji vás všem, už jsme dlouho nehypovali. Tak teďka právě bude ten čas, kdy tu hru zkusíme pořádně, ale pořádně vyhypovat, takže se nám povede. Nicméně to uvidíme za chvíli. 94 už máme teďka zájem, dáme pokračovat, dialogy musel být trošku na vyšší úrovni, no a my pokračujeme dál v našem vývoji našeho School Adventure bosse. Tak, já se napiju. Tak, naši borci zatím makajou, už tam máme jenom jeden prázdný stůl, který už dnes, jak se nám povede, nebo v příštím díle obsadíme, na to se teda velice těším, až obsadím ten stůl. Nicméně to uvidíme, na to ještě čas. Tak, naši borci pracujou. Zájem bude určitě minimálně tak 250, si myslím. To by mělo být určitě, když vidíme, jak to rychle nádherně stoupe. Tak šéfe, malá skupina zasvěcených fanoušků nás požádal uvolnit druhého kódu jednoho našeho engineu herní engine 3. A nebo zarovat za mítou, prodáme jim hrávě, prodáme jim a my chceme prachy, takže to prodáme. Šéf, naše rozhodnutí pro engine sklidil u našich fanoušků smíšené reakce. Celkově jsme získali 2,6 tisíc fanoušků a získali jsme 126 tisíc. No vidíte, tak jsme aspoň získali nějaké fanoušky. Tak. Zájem nám vstoup přes 250, jsem si myslel dokonce 270, 280, možná 282. No vidíte, 282, jsem to říkal, já jsem to prostě tušil, že to tak nějak bude. Nicméně už za chvilku teda hru pomalu dokončím, až tam máme co nejméně chyb. Tak, tyjo, tam tkáče bublin, a trestí, sledovatý. A já dokončím, dáme pravě, já dokončím, no a uvidíme.
Wow, nové zkušenosti tady vidím, že Excel nic nemáme, no uvidíme, co to bude za hru. Mě ta hra bude za něco stát, protože Filip potřebujeme nějaký lepší herní titul po těch dvou titulech, který byl naprosto špatné. Ale tohle bude docela, nemuselo by to být špatné, tohle bude kladné, už tohle bude trošku lepší, velmi dobrá škola, to jsou skvělá kombinace, nádherné a další bude. 7. Podařilo se nám skvělý vybacovat technologie a design, tak to si myslím, dámy a pánové, že super. V poslední době jsou jasným trendem hry žánru strategie. OK, jsme v 31. roce a škola Venture Blue Vision, hra dosahující stanovených kriter, těšíme se na další spolupráci. OK, tak to jsme náhradně, ale nádherně splnili, takže určitě z toho nějaké prachy prašule budou. V nedávném exkluzivním rozhovoru s Gradinem zakladatelem spolčení s Gradinem velmi odvážné poznámky o vývojící hře škola Venture Blue Vision, se bude jednat o skutku úspěšný titul, který doufám, že se bude jednat o skutku úspěšný titul. Nyní, když je hra venku na trh, prvotní prohlášení by měly být více opatrné, neboť hra nedosáhla vytoužených očekávání. A no, my uvidíme, jaké nakonec bude to očekávání našeho prodeje. A my dáme velký stánek, protože my jsme už velká firma, takže si určitě můžeme dovolit i velký stánek, dámy a pánové, doufám tedy. Nicméně nám se nádherně začíná prodávat School Adventure Wars. Nevím, já právě možná tohoto kusu právě do konce i 10 milionů, ale to říkáme no možná, protože ještě tak blízko nejsme. Když jsme máme tu herní výstavu E3 a už tam začínají neběhat lidé, dámy a pánové, už to začíná valit. 600, o 900, už tam máme mega, dámy a pánové, 1 100 000, 1 100 000, 1 100 000 a půl, to je nádherné číslo, dámy a pánové. A dostali jsme se na 54. místo, což si myslím, že není úplně tak špatné, nicméně po herní výstavě jsme už tady na nějakých zhruba 8 milionech prodaných kusů našeho School Adventure Bosse. Neříkám teda, nevím jestli teda 100% na těch 10 milionů to vyjde, ale myslím si, že na těch 9 by to fakt mohlo nějak být. No, uvidíme. Trošku se nám teďka zpomalilo, ale myslím si, že penízky z toho budou docela slušné, i když nevím jestli teda hotovostně naše hotovost se na tom nějak extrémně projeví, vylepší nebo něco, ale tak. Je to hra, dámy a pánové, musíme to brát herně. Microsoft oznámil plán na vydání zcela nové verze Xboxu na začátku příštího roku, pojmenovanou Xbox Next. Konzole chytře zahrnuje Microsoftí pohybové ovladač Xbox One a jedné krabice. Vizuálně připomíná Xbox Next jeho předkem Xbox 360 s velkým světlou paletou barev, na rozdíl od tmavého Xbox One. Technologie konzole vypadá velmi nadějně, ale uvidím, jak nová konzole bude konkurovat. My jdeme pomaličku do budoucnosti, protože my už tu máme Xbox Next, který ještě děláme prvé, jak víme, neexistuje. Což je teda zajímavé. Nicméně už máme prodáno 9,2 milionů prodaných kusů našeho School Adventure Bosse a za chvilku už to bude u konce. Dámy a pánové, je to u konce, prodalo se 9,198,840 kusů s tržbami 9,106,863, to si myslím, že není úplně tak špatné. Tak, já kouknu na výzkum, protože už je budu chtět zkoumat. A co budeme chtět zkoumat, je asi, nevím, co bych teďka zkoumal, jestli něco můžu, že ano, jestli nám to něco dovolilo. Prostorově, my nemůžeme nic zkoumat, ale pánové, to je smutné, to je hodně smutné, já jsem chtěl tak něco moc zkoumat, ale nemůžu nic. Tady můžeme něco zkoumat, můžeme zkoumat prosté předělovky. OK, já se do toho pustím, chci prostě zkoumat, chci, aby jsme zase něco nového uměli. Tak. Náš bude tam smělé maká, no a my můžeme najít zakázku zatím. A nějaký porty za docela půl mega, no tak to mě zajímá, jestli naši borci tenhle nelehký úkol zvládnou. Vypadá to, že trh opět ustalý bez žádného výdatnějšího trendu, neříkejte. Nicméně porty na hru se dělají a my počkáme na ně, ano, a dnes bych chtěl tedy ještě vytvořit určitě jednu hru, ale zkusíme zase něco vlastního. Úkol jsme splnili, tam tu hru jsme vydali a teď bychom zase mohli udělat nějakou roaming. Jak jsme nedávno jsem tam četl, tak Lony z Oscar oznámil konzole dříve než jich odnáte, tak vypuští Xbox Next. A dnes se tak stalo. Dle tabečního pojmenování značky PlayStation ponese nová konzole číslo 5. Já mi tady jsme v extra budoucnosti, máme tu PlayStation 5.
PlayStation 5 připomíná původní PlayStation 3 a vyjde později příští rok. Systém vypadá na slušně vylepšená, ale uvidíme. Jak si nová konzole povede proti jejich konkurentům, OK, a porty hry se nám pomalu dopracovávají, uvidíme, jestli se to teda povede tak, jak by se to mělo povést. A slovo o dílo nesplněná, ježišmarja, naše Gradon Game Studio to jak si nezvládlo, což je smutné, no nicméně, už se tak stalo. Já můžu udělat nové engine, dámy a pánové, achievementy tam budou. Bude tam základní fyzika, bude tam ukládání do cloudu, bude tam podpora módu, budou tam prostorové předělovky a bude to náš nový engine. A bude to engine, bude to Gradon engine, dámy a pánové, engine pojmenovaný jedna, bude to kurva se to pojmenovat blbě. Engine One, bude to náš první Gradon Engine One, dámy a pánové, bude to první engine, který bude gradinová, a bude to 2D grafika, opět teda 2D grafika prezerva, ale bude to už první engine našeho studia. Proto jsem ho tak náhradně pojmenoval, co si myslím, že by mohlo být úplně zajímavé. Nicméně uvidíme, jak se nám to povede. Gradon Engine One. Tak. Náš engine se směrem vyrábí a potom hnedka zkusíme na něj udělat nějakou hru. Microsoft dnes vydává svoji nejnovější konzoli Xbox Next. No a já máme novou konzoli. Máme 32. rok a únor, třetí. Tak, vývoj postavy, ten engine trvá celou. Nemůžu to dělat zatím něco jiného. My můžeme školit, dámy a pánové. Nevím, jestli můžu proškolit Gradinova, ale mohli bychom Gradinova proškolit. Dáme mu kurz programování, až něco taky maká. Potom bychom mohli tady toho trošku proškolit. Jestli teda můžu něco. A dáme mu zase tady tyhle všechny píčoviny. Musíme trošku proškolit, dámy a pánové. Musí být trochu chytřejší, že jo? Prostě klenoty herního vývoje, šup to tam. Tady tu ženskou proškolím, až taky něco, až ukáže, co má v sobě do píče. No, už je teďka nemůžeme proškolat, už se jich školí hodně, k tomu ještě vytváří nový engine, takže studio teďka jde na plné pecky. Takže očekávám, že to bude teďka všechno trošku pomalejší. No ale snad naše potom následující nová hra bude stát za to, nicméně máme 43,7 milionů s tím 242 tisíc fanoušků. Nicméně máme tu nejnovější konzoli PlayStation 5. Dáme pánové, já se z toho zblázním, máme tu PlayStation 5. Takže já bych se měl upustit pomalu z Xboxu One a z Xboxu, teda z PlayStation 4. Nicméně my dáme zase velký stánek, až to nastíví co nejvíc z lidí a ukážeme, co prostě umíme, že umíme vytvářet své enginy a že můžeme pořád dnešní naše lidi školit, aby byli dobří. A už by to chtělo hry, které budou mít většinou hodnocení 8-90. Protože jako hodnocení pod 5 už by se snad naše studio taky mohlo pomaličku jako od tohohle jako dát ty ruky pryč. Máme tu herní výstavu E3, tak kolik lidí na to navštíví, rovně na to zase navštíví aspoň to mega lidí. A už to pojďte čísla, pojďte stoupejte, milion lidí nám je právě. Navštívilo vám to letos 1 153 503, takže nádherné. A skončili jsme na nádherném 52. místě, dáme pane, za chvilku v té lepší 50. To bude super, to je nižší. Achievement, engine dokončen, investujte do nového herního engineu více, náš nový engine Gradon Game je hotov, super dámy a pánové, já jsem dokonce na Steamu dostal nový achievement, což je úplně nádherné, což je úplně super. Tak, no a to je čas, na co dáme pánové, na co bychom mohli udělat. Můžeme najít zakázku, že bychom si zkusili zakázku nějakou. Jo, vyčistit databáze, dáme právě, že zkusíme nějakou rychlou zakázku za 100 000, třeba se nám tentokrát už povede, uvidíme. Ale potom se fakt upustit do té hry, abych to v dnešním časovém limitu stihl. V poslední době jsou trendem hry Adventura, tyhle, tak to mi nesmíme to. Právě jsme obdrželi dopisu z požitý EU, protože tvrdí, že náš engine Gradon Game porušuje jeden z jejich patentů, vylište mi. Milosrdně nám nabízejí licenci jejich patentů za 5 milionů, jsou ochotní nám za 50 milionů na jejich, oni zaplatit jít. Vyřídit mimo soudě. Mohli bychom jim zaplatit a doufám, že už znovu obtěžovat nebudeme a zamítneme a vyřešíme to. V případě bychom mohli zhromažit naše fanoušky a bojovat proti ním. Přizhromažit fanoušky. Dáme pane, my zhromážíme fanoušky, no, my budeme bojovat, my se prostě nedáme. Tak si to myslím, že to bude já.
já musím bojovat, já se mi nebudu dávat. Gradon Game Studio je silné, že jako my prostě vezmeme naše fanoušky. Zhromáždili jsme fanoušky, aby nám pomohli veřejně bojovat proti all your IP blame, všechny IP adresy nám a zvládli jsme to. Nejen, že jsme donutili stáhnout všechny požadavky, ale taky jsme si vydobili veřejný obdiv a získali jsme tak 18 530 nových fanoušků, což je nádherné číslo. Pochybuji, že si pan tetovní trofej ještě někdy ukážou. Dáváme to nádherné, to je super. Máme to nové fanoušky. A jsme teda tady tu, to jsme také chtěli udělat, to jsme teda bohužel nesplnili. Tak. A my, dámy a pánové, uděláme novou hru. Zvolíme si téma a bude to téma přepravy. Přeprava, zvolíme si žánr, bude to adventura akční a zvolíme si platformy. Takže dáme to, dámy a pánové, na PlayStation iPad, hodíme to na nový Xbox další a k tomu to ještě hodíme na PCčko. Tak, přeprava akce, bude to střední hra a bude to česká hra, máme přeškou hru, takže přeprava. Ne, to je debilní, dáme to, to je hodně debilní. Takže dáme... ne, tyva, já bych nemusím vám tyko udělat, abych to se jmenovalo. To je přeprava. Nevím, jak mám pojmenovat. Dámy a pánové, já to pojmenuji all in one, to bude nejlepší, vše v jednom prostě. Seru na to, nenapadá mě, co bych to měl. Dáme to na náš nový herní engine, ale to bude Granon Engine 1. No a jdeme dále, bude to teda 2D grafika, verze 2, no a jdeme na to. All in one, pojíme na to. Tak, a to ještě dneska, nádherně stihneme tuto hru. Hratelnost, příběh, tady to zkusíme trošku nějak jakože vylepšit. Zase na tom budou dělat trati naši nejlepší borci, no takže jdeme na hru All in One. Máme zase nové konzole, nevím kam až to bude putovat, když už máme tady PlayStation 5. A k tomu ještě Xbox Next, což je teda hodně zajímavé, ale ať by to chtělo nějaké to HoloLens nebo něco. Zdravím, tady Lando King z Mešta, když jsem... Ano, my budeme souhlasit a bude to odměřeně tentokrát. Nebudeme tuhle hru nějak vyhypovávat, protože nemůžeme zase nějak rychle spěchat, takže uvidíme, jak se nám ta hra povede. Nicméně zájem už máme teďka na 77 nádherné, hnedka z začátku, dokonce 77. Tak, dialogy trošku tady snížíme, zkusím to teďka udělat trošku takové víc odměřené, nicméně uvidím, když to takhle pojedu trošku více odměřeně, jak se mi to nakonec teda povede. Zajímavý název, All in One. Tak, zájem nám stoupe, už máme nádherných 140, což si myslím, že nádherné, ale velice pěkné, číslo 150, no vidíte, nám vypadá na to nádherné stoupe. Tak, tady to máme, tady se to zkusím trošku nějak jako tak, by to bylo trošku odměřeně, no a my jdeme na naší poslední finální dráhu vývoje hry All in One. Tak, uvidím, jak se nám naše nová hra povede. Načím to ve studiu nic nepřibylo, nicméně v příštím díle se nám určitě za úkol, že budu chtít obsadit tu další pozici, ale nechci zase spěchat, musíme ty naše borce pořád školit, aby byly lepší, aby byly výkonnější. Tak, ještě samozřejmě do této hře ještě musíme trošku odladit ty chyby, protože chyby tam prostě nesmí být, to víme. Tak, já to ještě nechám dobublat a tam ještě máme několik bublin, ještě na to mají co vylepšovat, nicméně já teda hru dokončím. Ale i když tohle, nevím, jak to bude vypadat tato hra. Zkušenosti jsou takové různorodé, takové matoucí, takže ještě nemám vůbec potuchu, jaké je teda první hodnocení naší hry. To nám je nic extrémního, dáme proto, nám je nic extra, rychle zapadne. No, docela nuda. A naprosto bez nápadu, a to bude jednička. Ne, smetí. No, takže naše druhá hra se nám nepovedla, to byla hodně nízká hra. Jako něco z té hry určitě dostane,
Ale ještě, že jsme tu hru nevyhypovali, protože kdyby jsme tu hru vyhypovali, to bylo úplně propadák. Budeme rádi, když prodáváte toho hry nějaký milion kusů, ale jako navíc to nevidí, tam je právě na víc, tak milion toho 100% nevím. A to ještě ten milion, za ten milion ještě bych byl extra dát. Myslím, že to tomu milionu nespíš ani nedotáhnu. Nicméně uvidíme, jak se nám to tady nakonec nějak jako povede. Tak, ono se nám to prodává, takže co my teďka, můžeme zase naše borce trochu proškolit? Nebo nemůžeme? Oh, můžu něco nového, to je super, ale co bychom vyzkoumali? Kurs produkt managementu, OK. Já dám kurs produkt managementu a ještě zkusím, vypadá to, že na typ opět ustali bez žádného výraznějšího trendu, neříkejte. Co tady, můžeme trošku proškolit naše borce? Herní design pro piráty, OK. Musíme školit, protože bez školení to prostě nepůjde, dáme pro dnešní době bez školení to prostě nejde. Tak, co tady ta děvka? Může něco nového? Nemůže něco nového, to jsou šmejdi, dáme pro mě. Já si postoji na dovolenou, protože mi se zdá, že už jako jsou nějak málo výkonní. Já je trošku pošlu na dovolenou, asi trochu odpočírov, až už je tady mučím hodně dlouho. V 33. roce dáme parové. Tady nám střední stánek, tady to nevypadá na nic extra. Tak ti naši 4 borci jsou teďka teda na dovolené. No, jak vidím, tak to all in one budu fakt rád, když prodám tady 400 000 kusů, nebo něco málo, možná přes 400. Hlavně teďka naše borce dám dočerpa, protože už si doopravdy potřebovali odpočinout. Jinak by to nešlo. Nicméně hotovost, jdeme trochu dolů, což se mi nelíbí. No, uvidíme, nakonec, jaký to bude mít dopad. Tak, uvidíme, kolik navštíví náš stánek lidí, doufám, že aspoň tak 800 tisíc to navštíví snad teda. Ano, 830 tisíc, odhadl jsem to dobře. Tak, a dokázali jsme se dostat, no a vždycky skončili jsme na 96. místě, no a dostali jsme se tam, tak co chcete, jsme taky naše kradovým skudy už má historii, sice nemá žádný úplně extra výjimečný titul, nebo možná něco to dobrého bylo, nevím, ale tak, někam jsme se dostali. Nicméně, Poli on se dál prodává, už jsme u zhruba nějakých 430 tisíc kusů prodaných, já ještě pošlu na dovolenou tohoto borca, Gradinov by taky, Gradinov nemůže na dovolenou, to je škoda. Radinová bych hnedka poslal na dovolenou, ale když nemůže, tak hol nemůže. To se stává, každý nemůže hnedka na dovolenou. Tak. A jak vidím, tak all in one už se doprodávají poslední kusy téhle hry. Takže doprodej all in one je do konce, no a u konce, jak to tak vidím, tak už je i náš poslední díl. Prodali jsme 430 tisíc kusů se tržbami 4 milióny 773 tisíc. No, tak to je pěkné. Příště tedy obsadíme novou pozici. A určitě budeme chtět vyvídat nějakou hru, ale snad už to bude něco, co se nám už více povede. Nicméně to by bylo pro dnešní díl hry Game Developer Tycoon našeho 12. dílu všechno. Pokud se vám dnešní díl líbil, nechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. Já bych se tady s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.